krásná, smrstá, sexy a milá. Ano, budu vším, čím chceš, abych byla. Agata, Agata. Tohle jméno si pamatuj, nenávidí, miluj, se všema o mě debatuj. Je to prostě sekaná, velikonoční, mandlová. Strašně. Já jsem hrozný tvrdák. Tohle jsem ještě v životě nevěděla, že by jako z vajíčka vařila mandle. To je super nápad, hele. Většinou vždycky ráda na Velikonoce někam odjedu. Jako vypadá to, že ty Velikonoce prostě nebudou moc dobrý, no. A ty jsi mi teď řekla, že jsi dokonce byla jako první těhotná v televizi. Je důležitá teplá večeře? Protože když ten chlap vidí prostě pět dní v týdnu tu ženskou fakt v teplácích a v ponožkách, v mikině. Souhlasím, naprosto. Holčičky, já vám přeju krásnou sobotu. Začínáme rovnou v kuchyni a s Míšou Dolinovou. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, já jsem myslela, že si budeme povídat, ale ty chceš rovnou vařit. No ne, no, protože já jsem si připravila recept, který je trošičku jakoby náročnější časově. Jako to, jo, tam je to pečení, jo, tak jestli to jakoby budeme mít štěstí, tak se nám to dopeče. A ta glazůrka je to prostě sekaná, velikonoční, mandlová, s glazůrkou, aby všichni tu glazůrku viděli. Víš, co to je glazůrka? To je takový zdoleskne. To je jakože zdoleskne, jak máš. Jako by lesknarty. Aha. Glazurka. A mělo by to vlastně to obyčejná sekaná, ale s tou glazurou je to leskem, to je super. No, no. Prosím tě, tak mám ti nějak pomoct? No, tady je strašný problém, ta cibule, jo. Já myslím, že jako už to bude třeba, já jsem jako nalíčená. Já mám to nakrájem. Mám tu řasenku, ale ono to, ty neslzíš? Ne. Já strašně slzím. Já jsem hrozný tvrďák. A nevidím dobře na blízku, takže, hele, prosím tě, kdybys mi udělala malinký, jako z té půlky cibule, tak to bude super. Dobře. Jo. Prosím tě, ale mě totiž baví, že začínáme v kuchyni, protože vy s mámou, mojí, máte společnou divadelní hru Kuchařky. Čarodějky v kuchyni, ano. Kterou já znám naspaměť. Jo, ty jsi to házela, viď? Já jsem ji učila texty, takže jako klidně si tady můžeme kousek zahrát. A ona to do teď neumí teda. Ne, jo. Tak já doufám, že se máma bude koukat, to bude mít radost. Máma říká, Míšu, to já mám tak ráda. No, mami, ona to by asi úplně ne. Ne, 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 ona to umí, ale my vlastně tak, hele, Veronika je neřízená střela, ona i prostě text, který je jakoby už nějak daný, tak ona najednou něco udělá, ale jde o inteligenci spoluhráčky, aby z toho vybruslila. Ne, já myslím, že to pokaždý dopadne prostě strašně dobře a přirozeně. A opravdu my tam vaříme a najednou člověk pochopí při zkoušení té hry, jak je obtížné dělat jako cooking show, protože to je jakoby z prostředí televize, povídat si, ještě se hádat a ještě to hrát pro ty diváky. Což je vlastně teďka tato situace, že já teď nevím vlastně, kam si koukat, jsem nervózní. Klid blázen, abych nemusíme se hádat. A nemusíme se hádat, to je jakoby, to je lepší situace. A ještě máma v té divadelní hře je ožralá, což já nebudu, protože jsem těhotná. Takže dobrý. Ano, ona tam přijde trošku prdla. No, takže my skutečně tam jako vaříme, nejdřív je to boršť. A potom na konci umixujeme, měli bychom tam vlastně něco skutečně uvařit, ale to vlastně produkčně a divadelně nebylo moc možné, abychom vařili na jevišti v nějaký troubě, nebo máme to tam všechno jako, ale co skutečně děláme, my mixujeme koktejl. Vidíš, a já jsem se teďka úplně zastavila, kecám a vůbec nepřipravuju. Jo, tak to je no, super, super, dej to sem, klasická, přátelé, klasická sekaná, jo, cibule, česnek, nevím, kolik je toho masa, vypadá to na, že je to kilo. Já to dělám všechno od oka. Maso to je hovězí. Hovězí? Je, nebo vepřový, já nevím. Super, to je super. Nevím, vypadá to spíš na hovězí. Já si taky myslím, no. Tak jenom, abych to dokončila, o čem jsme to mluvili. Jo, česnek. Česnek. Ano, nevím, kolik tam, myslím, že už je to třetí stroužek. Že klasickou cibuli, tři stroužky česneku, mletý maso. To všechno zamícháme. Půlka cibule, prostě, hele, tak teď by to chtělo nějak tak omatlat. Tak pěkně. Dobrý, já myslím, že to je fajn. Tak, hele, a teďka bych potřeba sundat ten zlatý náramek. Ano. Hlídej ho. A tady tohleto. Tak. Tak, a teď to tam šoupnem. Tak. Jaká jsi kuchařka? Příležitostná. Docela dobrá, nikdy nedělám ty recepty stejný, pořád zkouším něco jakoby novýho, nebo nějaký recept, třeba tohle už, dělala jsem tohle jenom jednou v životě a teď to dělám vlastně od oka, jo, všechno, ale já myslím, že sekaná se nedá zkazit, u sekaný jeden velký problém se solením, protože jako moje babička mě učila, ochutnej sekanou, dej to a pak ji vyplivni.
jako aby ti to neuškali. Stejně ale už jednou to syrový maso do té pusy dáš, takže to je velký problém a chce to velkou zkušenost, aby to nebylo přesolený nebo málo solený. Já mám ráda, aby to, já miluju vlastně slaný, sekaný, ale vždycky se toho trošku bojí. Tak, hele, takhle to matlám. Tak, teďka tam dáme, prosím tě, mohla bys mi pomoct, dvě vajíčka. Ano, celý? Ano, prosím. Tohle je majoránka. No, ještě bych potřebovala to vaření vejce, jo, potom, jestli by bylo možné, to pak dáme. Tak. Jo, takže já dám vařit vodu. Ano. Hořčici, jako dávám jí tady hodně celkem, aby to dostala takový jakoby pikantní šmak. Tak. Tohle je cukr, ten budeme potřebovat na tu glazuru a tady je strouhanka. Ale tohle je takový velikonoční recept, že Velikonoce jsou tady za chvilku. A já jsem přemýšlela, jestli do toho nepřidat kopřivy. Tak jako, máš je? No nemám. Ale klidně. Já jsem tady chtěla někoho poslat. Samozřejmě, úplně klidně. Já myslím, že tady kolem studia tady roste tak maximálně nějaká pompeliška nebo podběl. Nevím, s těma kopřivama, ale určitě ano. Jo, ne, ale že to děláme velikonoční vlastně tím, že do toho ještě budeme přidávat vařený vejce. Ano, to právě jsem si říkala. Když to tam dáme, uvaž to z prutka hezky. A já to mám nejradši, že to takhle patlá těma rukama. Jo. A teďka poprosím tě sůl. Hele, a sol, hodně. Jo, já mám vždycky všechno... Ty to vychutnávat nebudeš, no, ne. Já taky já mám vždycky všechno nedochucený, protože soli málo. Mm-hmm. A teď pepř, prosím. No, a já mám dvě dcery doma. A oni jsou obě vegetariánky. No. A už s nima nebydlíme. A já už jako jsem... kvůli tomu, že jsou vegetariánky. Ne, jako nějak vylítli z hnízda, že jo, 23, 26 let. Ještě to ten pepř je dobrý, ten je i zdravý, ten je na srdce dobrý. Tam je kyselina acetylsalicylová. Jo. To je strašně dobrá věc na prokrvení a takhle. Hodně pepři, jo, to je dobrý. Jo. Tak a moje taková reakce, že já jsem začala milovat sekaný, jelita, jitrnice, vinní klobásy, takový ty vlastně jídla, kdy vegetarián řekne, to je hrozná prasárna, jo, tak já to miluju teďka. Dělám různý, já nevím, čevap, čeče a takový jídla. A co holky jedějí, chudinky? Nebo nic s náma nebydlej. No já vím, a když přijdou na oběd, tak když si uděláš nezájem, klobásu. Ale nezájem, tak ať si něco přinesou nebo jedí přílohu, fakt já už to, jako tohleto vaření na dvakrát, na třikrát, nakonec se staneš úplně otrok toho, ten je bezlep, no tak dobře, bezlepku za to nemůže, ale ten je veget, ten je vegan, ten jí to je šílený. Takže jsem řekla, ne, budete jíst to, co maminka udělá a maximálně tam třeba přihodím nějaký sojový maso do toho nebo tak. Takže jsou holky asi hodně hubený, ne? Jsou. A od malička, ne, počkejte, cukr ne, to nesmím, teda glazura. Cukr ne, takže strouhanku. Já jsem byla vždycky taková maminka, která nechceš, nebude. Víš, nestresovala jsem se tím, aha, že prostě nedojedli, jako proč, ale pak z nich budou prostě hubený holky. Jako tak to já vařím přídla jako k večeři běžně. No ty děláš přesně to, co jsem jako opustila, no. Už, no to ti dojde, to na to jo. Přijdeš, to je blbost. Protože mi já tají zeleninu, Krišpín zase jenom maso, Jaroňur by to chtěl mít taky s nějakou chutí, takže já tak vařím přídla. No blbost, tak třeba mi to jednou dojde. No tak upřímnou soustrast. Jo, prosím tě, ty mandle, které jsou tady připraveny. Ano. To je, oni by měli být vařený, jsem vařený a ošoupaný, jo, takže to bychom se strašně zdrželi, nebudeme je tam dávat, ale jinak bych moc poprosila, vařený mandle, ošoupaný samozřejmě, jako oni se dají už koupit, už takhle hotový, dejte to tam a klidně velký, třeba jenom na půlku, přepůlený, je to strašně dobrý v té, ale ne zas moc, jo, aby to nebyl mandlo, to ne, ale je to tam dobrý, že to tam občas jakoby křoupne. Tak, hele, já myslím, vajíčka tam máme, že už by to asi mohlo být, vajíčka se ale vařej, viď? No, ještě se ani nevařej. No, tak co budeme dělat? No, počkáme. Tak. Já dám teda vařit ty vajíčka. A mě napadlo, Míšo, teda, že bych tam hodila i pár těch mandlí. Ale tohle jsem ještě v životě neviděla, že bych jako z vajíčka vařila mandle. Nedobrý, hele, já myslím, že to já stačí. Já nesnáším mít nádobí, takže já vařím je takhle super, jako... Super, to je super nápad, hele. Jakoby ušetříš z energie, no, víš všechno v jednom, dobrý, no. Super. Stejně se to ošoupe, převaří, je to, že jo, vlastně je to naprosto a ty vajíčka pohodě. Jsem samozřejmě předtím umyla. Ano, to se musí. Prosím tě, prosím, prkínko. Ano. To na to jako dá. Ale víš co, ještě trošinku teče vám tady voda? Teče. Jo, já bych potřebovala trochu jakoby tohleto namočit. Mhm.
aby to tady vlastně moc... Tady od vaší divadelní, tý, tady to je normální, voda je, tady je normální kuchyň, co funguje. Super, super. Tak. Bezva. A proč se to dělá? Aby se s tím líp pracovalo? Hele, mně se to prostě s tou vodou pracuje líp. Jednak, aby tohle i trošku na tom klouzalo, aby se to k tomu nepřichytávalo. Tak a takhle vlastně uděláš takovou šíšu. Já ji udělám pro naše potřeby trošičku menší, aby se to rychleji propeklo. Tak. Tak. No a do toho pak teda ještě budeme přidávat ty vajíčka. A takhle jakoby vlastně udělám důlek na ty vejce a pak to jako zamatláme. Aha. Jo, tím švem dolů. Jo, aby to nebylo moc vidět. Jo, tak když už velikonoční máme před těma velikonocema, tak takhle to máme připravený, až budou vajíčka uvařený, tak dáme je šup jedno, šup druhý, zaděláme a dáme do trouby. Tak já jdu zatím loupat mandle. Mhm. Mandlový vajíčka se nám vařej, možná se nám i obarvěj trošku tou mandlovou slupkou. A teďkon si jdem udělat tu glazuru. Ano, glazurka, tam budeme potřebovat jablečný ocet. Může být i normální, jako. Dobře. Dáme takhle. A já si myslím, že ta glazura se dáváš úplně nakonec. No, ano. Ano, samozřejmě, až to celý uděláš, tak to potřeš, ale my si to doděláme jakoby dopředu, abychom si udělali takzvaně strejčka. A tady ten kečup vlastně je proto, aby to udělalo takový krásný červenou barvu. Ono to vypadá tak jako hezky chutně, není to takový mrtvolný, jo. Tak a dáme tady taky cukr třtinovej, jo. Ono to pak udělá takový teda lehce nasládlý, já to miluju. Teda nevím, kolik vlastně toho třtinového cukru. Víte sami, že to dávám nějak jakoby od oka, aby to prostě udělalo takovou hustou kejdu. Ježiš, pardon, tak. To tady bude. A já myslím, že to bude úplně, můžeme to trošku i osolit. Teda to bude... Konečně si dám trochu soli, ono je ten jod důležitý. Jo. Tak, hele, tak máme to připravený. Jo? Dobře, tak já tady takhle doloupu ty mandle, který si teda říkala, že na půlku jenom. Ano, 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 ano. Hele, jestli máme ještě nožiček, já si tady, tady je nožiček a já to ještě budu takhle půlit. Přece jenom jakoby celá mandle, ale stačí, hele, ta půlka je úplně v pohodě. Máslo. Já vůbec nevím to máslo, k čemu je, jako tady. To asi od mojí snídaně. Je to možný, ale jako neuvědomuju si to, protože ta sekaná je samozřejmě tak tučná, že jako žádný máslo nepotřebuje. Vlastně netuším, no počkej, to pak uvidíme. Tam mělo být to máslo. No. To sekaný. No jestli není na tu glazuru spíš, jakože aby se to... Ne, nevím, já nepamatuju si. No. Nepamatuju to je tvůj recept, ne můj. No, tak uvidíme, hele, já to jíst nebudu. Je na tobě, odnesíš domů. Říkám, hele, jsem vařila. No, tak. Šup, vidíš, je to živý. No, prosím tě, na Velikonoce jinak slavíte u vás? O, já většinou vždycky ráda na Velikonoce někam odjedu. Buď k mýmu muži na chalupu, nebo ke mně na chalupu u České Lípy, ale teď jsem se dívala na předpověď, koukám na to, jako vypadá to, že ty Velikonoce prostě nebudou moc teplý, no, nevím, jako nemám ráda, aby mi někde byla zima, ale u mě v baráku se dost jako blbě topí, blbě se to vytápí, takže jestli bude zima, tak tam nepojedu a budu v Praze. A když jsi měla holky malý, tak barvili jste vajíčka, dělali jste všechny tyhle. Jo, dělali, ale já jsem taková maminka, která jde spíš po té duchovní stránce Vánoce, Velikonoc, takže mě takový ty vajíčka, to barevní, no, vždycky. A my to hodně světíme. A všechny takový ty vajíčka a travička a tohle, to, když holky chodily do školky a pak do školy, tak tam se to vyrábělo vlastně v rámci výtvarné výchovy. Já to máš vždycky doma plný byt. A to bylo úplný požehnání, protože já jsem nemusela nic vyrábět. No a jakmile začaly chodit na gimpl, tak jakoby už nic, takže já jsem, maminko, ty neuděláš tu velikonoční atmosféru, no tak já jsem začala barvit ty vajíčka, věšela jsem je různě, ale moc na to nejsem. Jo, protože já dělám to teda tak, že když se něco něco hezkýho, povede se to, já to schovám a pak to jenom jako vytáhnu. Nedělám nic nově. Jo. To je hezká ta tráva potom. Ne, trávu ne, ale jako tu kupuju, to je pravda, jo. Ale jinak jako zapichuju papírový králíčky, vajíčka a takovýhle věci. A když jsi říkala duchovně, tak to znamená co? No tak co? No tak jsou to křesťanský svátky. Ano, já to vím, ale holky, kdyby to nevěděli. No tak křesťanský, tak jako vlastně velký pátek. Co jsou nejdelší mše vlastně za celý rok? Hele, já nejsem katolík.
Já jsem evangelík a tam to máme šup, sem šup, šup, tam aha. Je to rychlý. My jdeme rovnou k jádru věci, žádný s tím, jakoby tohle v mše trvají tak 50 minut, což je úplně úžasný. Já nemám ráda kolem takový to... to no, ale to je věc na 4 hodiny, no. Takže je tam zima, že jo, člověka to přestane za chvilku pomit. Ne, já prostě považuji Velký pátek a Velikonoce za největší křesťanský svátek a vlastně my světíme, že o pátek, sobotu a pak vlastně neděle, což je vlastně zmrtvých vstání a to pondělí už je vlastně zase jenom taková jakoby pohanský svátek, ale je to hezký, je to pěkný pondělí velikonoční, že jo, je hezký, zase ale z jiných důvodů, takže pro mě jsou to nejdůležitější svátky. Takže jdete do kostela a pak tam se vysvětí vám ty kočičky, nebo jak se... Ne, to taky dělá u nás. No, to vůbec ne. My chodíme jakoby na Velký pátek v 10 hodin do kostela na bohoslužbu a pak třeba, kdo neodjede na chalupu, tak i v neděli jako na běžnou, jakoby běžně do kostela, co se chodí v neděli. Ale jinak pondělí, já myslím, to už vlastně nikdo, ani katolík. Ne, to už se nemají. Normálně chodí s tou pomlázkou. No, s pomlázkou všichni se opijou. No, takže jakoby já miluju Velikonoce, ale jinak musí být, jako, a vlastně nejvíc miluju Vánoce, ale musí být trošku hezký počasí, aby si to člověk fakt užil. Tak, já myslím, že vajíčka jsou uvařený. Hele, klidně to už jakoby schlaď, Agáto. Schlaď to. Jsi schopná je i oloupat? Jsem. No ne. Vidíš. Tak, no počkej, ale my jsme teď udělali bluzi, já už jsem to rozpatlala a ty mandly, víš co, my je tam nasypeme takhle kolem toho. No já jsem toho. Si říkala, že bychom je tam mohli takhle kolem toho nasypat. Hele, dáme je tam a to tam dáme i ty nerozpůlený, ať už se nám to peče, dělá. Tak, to je strašně dobrý samozřejmě, ty mandličky. Tam jako dodají takovej jakoby na zkus, je to moc jakoby chutný. Vajíčka jsme neudělali úplně na tvrdo. Ano, není třeba, oni dojdou. Oni v mase dojdou. Tak. Já jsem vlastně ze Severní Moravy a tam se dělali hodně kynutý věci na slano, takový slaný pyrohy a takhle, takže to já jako se snažím jakoby taky podle babičky dělat, protože moje maminka ta vůbec nevařila, to byla doktorka, která, co si pamatuju, tak byla furt v nemocnici, jo. Já se strašně těším na historku, nebo jí můžu říct vlastně takhle u těch vajíček lini. Já jsem slyšela, že tvoje maminka, když nastupovala do důchodu, tak ti ještě narychlo dělala víčka. Ano. Ona říká, hele, protože ona dělala, jako ona operovala oči, že? Ano. A nějak se k tomu dostala i ta plastika očí, protože ona, když jí tam přišel někdo po bouračce, tak ho musela jednak opravit mu oko a jednak sešít to kolem a jí to šíleně bavilo, jo. Takže to ona dělala a pak mi říkala, hele, nechceš, já ti to udělám, tak mi to tehdy opravdu ambulantně udělala mi to nádherně. A já jsem pak šla ještě asi po 15 letech na další a to už zdaleka teda. Na to už no ale bylo to nějak těsně před jejím důchodem, ano, že jo? Ano, ono říká, hele, dokud to tu, tak ti to ještě jakoby tady udělám, samozřejmě nebudu si nic, tak mi to jako na tajněčku udělala, bylo to jako super. Tak, hele, vidíš to, tady by se možná sešly i 3 ty vajíčka, Agáto, vidíš to? Nemáme. To jsem blbě. Hele, klidně dejte i 4, když máte dlouhou, jo? Tak teďka to takhle, máme tam prosím tě všechno, máme. Teď to takhle no, jakoby zavřeme. Másla, jo. Hele, já se, takhle to zavřeme. Kamera to vidí, že jo, jak to zavíráme pěkně. Tak. Jo. Uprostřed bude to vajíčko jedno chybět. Nedá se nic dělat. Prosím tě, Agáto, to je plech. To je, když to mám vzít domů, tak to je pro ty moje děti zase syn vajíčko nejí, takže aha, ideál. Tak ty si vemeš střed, jo. Tak. Tuk. Tak. Já to tam takhle svalím. Ta voda, to je super trik, to mě fakt nenapadlo nikdy a vlastně logicky. No, ono to víš, že se ti s tím líp tak jakoby pak pracuje, nemáš. Jsi taková momatlaná. No, je to krásný. Hele, a teď trošku to tak... Tak, a teď dojde k tomu úžasnému a to je ta glazurka. Tak, pěkně to omatláme. Tím kečupem, ještě jednou to zopakuju, kečup, ocet, vinej ocet, cukr. Třtinovej. Aha, ono to dostane takovej nasládlej. Jo, jsem tam dala sůl, to víš. Nasládlej šmat. Já miluju ty sekaný, že se to pak dá jakoby vlastně nakrojit i na studeno. Jo, prostě není nic lepšího na sváčku, než chleba se sekajdou. Čím bych si to dala hned. Jo.
Já pak vidím, víš, ty moje kolegyně v divadle, když jdeme na zájezd, tak takový ty korpulentnější mají ty saláty a furt žerou saláty. Dolinová si vybalí chleba se sekanou, zavoní to celým autem a holky pak říká, která tady žere sekanou? Já říkám, Dolinová, no jo, tak ta může. Tak, dobrý, myslím. Krásný. Hele, dáme to tam a ještě během pečení to třeba jednou pěkně omajznem. A my si dáme to teda pést do trouby a půjdeme si na chvilku sednout do gauče. Uh-huh. Na gauče, já už nemůžu. Můžem i do gauče. Tak my jsme s Míšou Dolinovou dovařili a vlastně jsme to trošku pojeli obráceně, protože já si normálně s hostama na začátku povídám. Ale Míšo, ty seš herečka, zpěvačka, majitelka divadelní agentury, samozřejmě nejznámější rosnička. A ty jsi mi teď řekla, že jsi dokonce byla jako první těhotná v televizi. Ano. Bylo to tak, že v roce 94 jsme začali dělat, že jo, počasí na Nově. Já jsem potom asi po 2 letech otěhotněla a tak jsem si říkala, aha, přede mnou byla ta Míša Jílková těhotná, to z té televize vyrazili, ale ne ze stejný, z jiný, to bude problém. No tak ale co, no tak šla jsem a televize se k tomu postavila velice vlastně dobře, statečně a řekli, uvidíme, kam až to bude jako snesitelný, jo. Hele, já byla teda ve třetím, na mě to vlastně do šestého nebylo vidět, protože ty prvorodičky jsou takový jako ještě, to jako drží všechno pohromadě. No ale v tom 7., 8. a ono to pořád jako mě tam nechávali. Já jsem tam chodila s tím bříškem. Hráli jsme to na to samozřejmě. Já jsem říkala, zítra bude biometrologická předpověď, jakoby na trojce, prosím vás, hlavně ty, které jakoby jste v tom jiném stavu, jako moc, jakoby se nenamáhejte, nechoďte ven. Tak jsme to i na tohle trochu hráli. Takže prošlo první těhotenství, pak byla těhotná. Takže počkej, ale do kolikátého měsíce si teda vysílá? Do 9. Ano, úplně v pohodě. Já jsem si říkala, taky tě to nutí k tomu, že je moc, že se hlídáš, že nenakyneš nějak, jako pořád to jako by šlo vlastně, všechno bylo stejné, jen to bříško, že jo. Po mně pak byla těhotná Karla Mráčková a pak zase já s druhým dítětem, jsem říkala, to už mě neprojde, to není možný, protože tam už jsem byla od toho 7. docela taková, jako by už širší, ale šlo to, hele, do 8. jsem Julinku vlastně takhle ukazovala v televizi, takže jako vlastně a od té doby, myslím, už to pak se nějak nerozjelo vyloženě, ale už neměli problém moderátorky, které byly těhotný. Prosím tě, na počasí se tě určitě asi je to taková otázka, která ti je kladená furt, ale já si myslím, že by holky zajímalo, protože já to vím, že to studio je vlastně jenom zelená taková plocha nebo modrá. Vy máte v ruce nějaký ovladač, tak kdybys nám to jako nějak holkám vysvětlila, jak to vlastně funguje, že ty nestojíš a za tebou nejsou ty mapičky. Všechny moderátoři počasí, které vidíme v televizi, tak to, co oni ukazují, oni to vlastně nevidí. Jo, vidí to jakoby v monitoru, který je na straně, takže si někdy všimne, já to poznám okamžitě, že někdy ten moderátor jako ukazuje a teď si tak jako divně nekouká se přímo na to, nebo na ten obláček, který tam je, ale dívá se z profilu a vlastně si to ukazuje a koriguje si to podle té boční obrazovky, ale já jsem se třeba snažila to dělat opravdu, jako aby to vypadalo reálně. Takže jsem se obracela a opravdu to takhle ukazovala. Ale jinak musí mít člověk takový zvláštní, já nevím, periferní vidění, nebo to ženský moc nemá, jako, jo, že prostě pravá je levá a tak dál, co si budem povídat, ale tam mě to hrozně, tam se skoncentruje, že nakonec to takhle dáš. Do teďka si pamatuješ, jako by si dala tady, bys dala předpověď jako všechny ty biometrický, nebo jo, co jsi to říkala? Dala. Já jsem vlastně dělala i pro Barandov, asi 2 roky nebo 3 to trvalo, jsme dělali s Hemalou, se Sašou a s, ještě si rychle na ní nemůžu, jakoby přijde, byli jsme 3 jako a tam jsem se vrátila, jakoby do, jako vůbec jsem s tím neměla problém. Člověk, který tu meteorologickou mluvu nemá naučenou, tak se to musí jako učit a ono to není úplně nejlehčí, jakoby ty studená fronta, teplá fronta, jakoby přibývání oblačnosti, ubývání, nízká oblačnost, vysoká oblačnost a takhle. Já jsem se vlastně vrátila do něčeho, co jsem znala, ale pro toho Sašu Hemalu, nebo Štěpánku Duchkovou, už jsem si vzpomněla, Štěpánko, tak to bylo trochu problematičtější, ale to se předtáčí, takže když uděláš chybu, tak se to prostě vrací. Ale všichni vlastně moderátoři těch ranních vysílání, co jsou i teď, tak to dělají živě.
No, tak hol, tak se spleteš, no, tak vidíš to tam, 7 stupňů, tak to prostě řekneš, 7 stupňů, vidíš tam ráček, tak při nejhorším řekneš, bude zataženo, protože ty podklady ti tam dávají opravdu meteorologové, anebo ty meteorologové předtím, než jdou na obraz, takže oni ví, jak bude. Ale není to jako napsaný úplně do pusy teda? Ne, to není. To, je to není, velmi odborně. To není. Ta, jako tam čtecí zařízení vlastně neexistuje, takže kdokoliv si přemyslí něco nad rámec meteorologie, tak to je opravdu z něj v tu chvíli. A to bylo právě i to, proč mě to ze začátku, pak už moc ne, ale ze začátku mě to bavilo, protože jsme si vlastně mohli reagovat i na takovou situaci třeba v tom studiu, která byla, teďka se střihla na nás, my jsme zareagovali na nějakýho hosta a takhle, nebo jsme si ho tam rovnou třeba i vzali, což bylo docela vtipný, tak mě to ze začátku to bylo fajn, ale pak už, když tam nastoupilo nové vedení, které řekla, ne, žádný blbiny dělat nebudete na té obrazovce, prostě máte kostýmek, budete hezký moderátorky a to už mě moc, jakoby, já jsem taková kreativní, takže pak jsem byla moc ráda, že jsem dělala jiný typ pořadu. Teď je to ale 14, co jsi měla premiéru Prezidenti. Ano. Což je taková... Hele, nekorektní politická komedie o tom, jak jistá nějaká politická strana ze svého středu volí kandidáty, jo? Kdo by tím tak mohl být. Hraje tam Zdenda Žák, Petr Vondráček, já, on hraje premiéra, tajemníka, já taky tajemnici strany. A pak tam je takový řidič a pak taková jako sekretářka, jako jo. Takže to hraje Šárka Vaňková a Radek Švec. Je nás 5 a je to teda hodně nekorektní. Nikdy teda, to jsou takový politický žvásty, co tam člověk říká, já sama nikdy nevím, co říkám, jo, jako třeba říkám, ale tady nejde o nějaké, o ekonomiku státu, tady nejde o nějaké sympatie s politickou kalkulací a už vůbec ne s politickým systémem, já vůbec nevím, o čem mluvím, jo, ale když to jakoby podáš, jo, tak vlastně diváci se tomu smějí, protože oni uvěří tomu, že ty tomu věříš a uvěří taky tomu, že je to blábol, jako jestli mi rozumíš, jo, protože někdy ta politická hantýrka je vlastně šílená, jako dá se to říct tak jednoduše všechno. Ale oni to zaobalej, oni už prostě v tom žijou, ty politici, takže je to někdy nesrozumitelný. Ale má to velice jednoduchý děj, tam celý for té komedie je právě v tom, jak se tam vrší ty nesmysly na sebe, jak se tam přiznaně, protože tam je to vlastně, když do těch střev té politické strany, tak tam víš, jak oni přemýšlejí, jako lhát, nelhát, no tak zalžeme, oni nám to sežerou. Je to hrozně cynický. Ale já jsem si říkala, koho tady bude zajímat politici, komedie, ale lidi rádi do toho jakoby viděj a rádi se pobavějí tím, jak to ty politici vlastně s náma šudlej, ne všichni, ale někteří a jak se za to nestydí a jak to jakoby je vlastně program jejich. Jo, hele, tady řekneme jako pravdu, já říkám, to musíme lidem lhát, aby nám uvěřili, víš, to už je taková absurdita, jo. Já tam... Ale děláte různý žádry. Něco, na kterém já jsem byla, bylo Nejstarší řemeslo, což je o starých kurvách. Ano. Což mě teda hrozně bavilo. Jo. Je dobrý, jak máte jako politiku, kurvy, s mojí mámou tuhle podivný představení. Podivný, ne, to je o vaření, jo, a o vztazích. Je tam vztah, jo, je tam vztah. A pak mám ještě jednu komedii a to je celá o etiketě. A tu hrajeme spíše ale pro takový puberťáky a to hraju s Láďou Ondřejem a hrajeme to už asi 15 let. My jsme si říkali, že možná už budeme mít asi možná 1000 představení. Já to prostě radši nepočítám, ale možná uděláme nějakou velkou show k 1000 trapasu. A je to, jmenuji se to Trapas nepřežiju, aneb ten řízek nezvedej, protože když ti na rautu upadne nějaký jídlo na zem, tak prostě nesmíš zvednout, nesmíš se proto schybnout, jako nesmíš, jenom to maximálně, ale ani to neodkopneš, jako prostě. Takže máme tam takový, je to hrozná sranda a to hodně hrajeme, takže mám tyhle ty 3, 4, 5 komedií, ale jenom připomenu, že zrovna ty Prezidenti, ty nejsou pode mnou, to je jedna jakoby z komedií, kde jsem byla oslovena, abych se toho účastnila a hrajeme to pod hlavičkou Strašnického divadla Adverte, takže tam vlastně je to docela prima, že se o to nemusím starat. Kolik kilometrů nejezdíš měsíčně? Protože hrajete po celé České republice? Nevím, já to ti nedokážu prostě takhle říct. Někdy nejhorší jsou takový ty výjezdy na otočku. Teď jsme třeba jeli u Ničov, zrovna s Nejstarším řemeslem, protože to bylo zase nějaký reziduum ještě z covidu. Takže byl to původně zájezd, tak jsme to vzali na otočku a to je, potom to jedeš 3 hodiny tam, 3 hodiny zpátky a to je trošku únavný. To si říkáš, no tak půl dne vlastně, pak ještě hrajete, ale
Hele, tam jsou bezva baby, Jana Švandová, Macháčková, Gajerová, Slavíková, Zavadská, a jsou to všechno super ženský, který, myslím, to řemeslo milujou, a jestli teda tam sedějí o hodinu díl v tom autobusu, hlavně musíme teda zastavit, aby Valinka si mohla dát, jako, jinak je nepříjemná, ale jinak je skvělá, a tak my si dáme kafičko, máme pauzičky a pak zase to jedeme. A máme tady moji oblíbenou hru Ano, ne. Míša, já jsem ti to ani nevysvětlovala, prostě si ti budu ptát a ty, kdyby si jako říkala pravdu. Je opravdu důležité, aby žena měla namalované řasy, když přijde manžel domů z práce? Proč? Hele, já to vidím teďka z domova, jo. Já prostě, můj muž je strašně rád, když nejsem v teplácích, když jsem namalovaná. On říkal, proč nejseš doma tak, jak chodíš do práce na těch podpatkách, jo, a třeba v nějakém kostýmku nebo něco, jaká hezká. Říká, ty muslimové to mají lepší. Tam v podstatě ženská chodí zakrytá pro ostatní svět, ale je krásná, namalovaná, upravená právě pro toho muže. Ne, že bych to obhajovala, vůbec ne, ale jako něco na tom hele je. Takže opravdu, než manžel přijde z práce, že tvůj manžel je soudce. Ano. Takhle. Ne, když vím, že přijde, tak já by... Ne, to si nechává doma, ale chodí v saku. Mně se to hrozně líbí, když jsou chlapi v saku, jo, a miluju to. Ale ne, že bych se líčila, když má přijít, ale když já přijdu z práce, tak se prostě nejdu odlíčit a počkám, až přijde, aby viděl, jak jsem byla pěkná přes ten den. A pak třeba na večer už, třeba už jsem, jako by samozřejmě normál, jo, ale jako někdy na to je docela dobrý myslet, že by si ten muž taky tak zasloužil, aby ta žena byla hezká, když se vrátí z práce. Já s tím ženský, prostě ženský myslete na to, jako, no. Jo, protože když ten chlap vidí prostě 5 dní v týdnu tu ženskou fakt v teplácích a v ponožkách, v mikině, jako, jako to, ale i pro, když byl covid, já jsem se namalovala ráno, já jsem se jakž takž i hezky oblíkla. Já jsem taky dělala jakoby online výuku, jo, takže jsem musela trošku vypadat. Ale ono to nebylo vůbec špatný, když člověk jakoby něco se sebou ráno udělal. I když věděl, že bude celý den doma. Souhlasím naprosto. Mm. Je důležitá teplá večeře? Holky, my se asi půjdeme zabít dneska. No. Jo, hele, jo. Přijde ti muž domů. Takže nalíčená podpatka, kostýmku, teplou večeří. Jo, hele, jakoby, děti, takhle, jakoby náznak ty teplý večeře. Ono to můžou být i třeba míchaný vajíčka klidně, nebo třeba dobrý párek, nebo taková jetrnička jakoby k večeři ohřátá, jo, nemusí to být, protože můj muž třeba, že jo, obědvá v práci, jo, ale ono to, hele, většinou řekne, nechci, hele, já si dám chleba s něčím, ale jako mít to tam připravený není špatný. Tak, Míšo, a teď tady mám pár otázek z Instagramu, nejsou vždycky všechny úplně příjemný. Děláš ještě na zámku průvodkyni? Jo. Dělám, začala jsem v covidu, zámek zákupy, hnedka to zpropaguju, a je to proto, že je to blízko mý chalupy. A já jsem se v létě v covidu nudila, tak jsem se tam nabídla, napsala jsem vyloženě, chcete mě, a oni řekli, že jo, tak jsem se to naučila a už vlastně druhý rok to dělám a myslím, že ještě letos v létě tam zase 14 dní budu dělat vždycky po týdnu. Počkej, a jak to jako... provádíš po celém tom zámku, ano, kolik hodin musíš to se trvá? Naučit. Ne, jedna prohlídka trvá 50 minut, se mnou hodinu, protože já vždycky mám hodně, já jsem taková užvaněná. A musela jsem se to samozřejmě naučit a během toho dne zvládnu tak 5 těch prohlídek, jo. Vždycky máme mezi tím půlhodinovou pauzu, tak jako se vyčurat, kafe, rychle nějaká svačina, už tam zase čekají prostě další lidi. Je to takový malinký představení pro mě, jo, takový malý show s tím, že tam občas řekneš, kdo tam bydlela a tak, nějaký ten styl, jaký je tam, jakoby, ale já se hodně zaměřuju na vztahy lidí, kteří tam bydleli, hodně Habsburkové, tam je hodně o čem povídat a snažím se, aby to bylo, aby to nebylo to monotónní, kolovrátkový, aby to bylo živý, aby se mě lidi i ptali, já se ptám jich. A jak to napadlo, ale se tam přihlásit? No, protože byl covid a já jsem nevěděla, co budu v létě dělat a byl vedle zámek, vedle mý chalupy, v podstatě jsem říkala, já to zkusím, prostě já potřebuju něco dělat, jako se všechno zastavilo. Hmm. To nepamatuješ, prostě, no, ty jsi měla děti, ty jsi nezastavila, viď? Ale my jsme se totálně zastavili a najednou já jsem věděla, tenhle covid nebude jenom na měsíc, to prostě bude trvat do konce prázdnin, tak jsem říkala něco smysluplného, hezký.
dalšího. A tehdy v létě, jestli si pamatuješ, v tom roce 20 se to léto jako trochu otevřelo. Chodili jsme teda v rouškách, ale jako tyhle ty věci, zámky zrovna fungovaly. No, takže mě to, a hlavně, já můžu být na té chalupě, ráno tam jsem, vlastně odpoledne a večer. To vlastně, jako vlastně do zámku, jo, je to strašně pěkný. Je to, vlastně to mám hrozně ráda. Jak vzpomínáš na seriál Chlapci a chlapy, protože to bylo strašných dotazů na Instagramu od hole. Protože teď to zrovna někde zase i zase šlo, protože to je takový ten seriál, kdy on se natočil rok před revolucí. Na tu dobu, na rok 88, byl docela progresivní s tím, že se tam ukazovala hodně šikana. Jo? Roman Hájek tam šikanoval Kyslíka Javorskýho a to tehdy vlastně se o tom vůbec nemluvilo. A tak pak přišla revoluce, ten seriál se tak nějak s ním zametlo, řekla, tenhle už v životě nepůjde v televizích, ten jde každý rok, se pořád opakuje. No, vzpomínám na něm asi hezky, nosila jsem tam brýle, měla jsem příšerný takový afro, ty vlasy hrozný, ale seznámila jsem se tam tehdy vlastně s tím Javorským, ten byl bezvadný a zjistili jsme, že jsme vlastně ze stejného města, obec Hnojník. Jsme vyrůstali jako by do mých 4 let a bylo, je to fajn, jako jo, pořád se to vrací. Jak se udržuješ? Vlastně asi prací, jim sekačky jim běžně, jelítka, jakoby já se... Ale jednou za den, nehlídáš si, jo? Ne, nehlídám si to vůbec. Nejsiš jako moje máma, že by se na to jenom podívala. Hele, já kolikrát říkám, Veroniko, pojď si se... Ne, já nesmím, říkám, jak nesmím? No my nesmíme, my jsme byli tlustí. Teďka zrovna, já nesnídám. Jo, to jsem se naučila, ale není to kvůli dietě. Nějak mi to hrozně vyhovuje, ale kolem tý 11. jde, třeba já už tak začínám jako pociťovat hlad, takže tam se, to je moje vlastně první jídlo, jinak piju jenom kafe, ale vyhovuje mi to. Tak jdem na to sekanou, když už ti kročí břiše. Musíme potřít mašlovačkou. Tady to teda nádherně voní, tak já to jdu vyndat, jo, Míšo. A víš, co tam voní nejvíc? No. Tak glazura. Jsem chtěla říct ten kečup. No, to je glazurka. Tak ještě jednou zopakuji. To je kečup, ovocnej ocet. Jablečnej ocet a cukr. Jo. A trošku jsme to přisolili taky. Ještě to znovu potřeme, aby to právě udělalo. Ono to bude pak takový lehonce nasládlý, ale ve spojení s tou přesolenou sekanou. To je dobrý. Tak. No, ty jsi chtěla solit. Hele, uvidíš, že to bude málo. Ale uvidíš, dobře, že zakrojíš, ochutnáš, vzpomeň si na mě, že Dolinka měla pravdu. Je to krásný. Určitě celý recept najdete na Instagramu jak Barandovu, tak i na mým. Používáš Instagram? No používám, hele. Já jsem tě označila, vůbec to nepřezdílela. No právě, já to mám vždycky problém. Je vždycky Láďa Ondřej, můj kolega, říká, ty si to vůbec, jako ty s tím nepracuješ. Říkám, tak mi to tam nějak udělej. Jo. Takže ho používáš stejně jako moje máma, takže úplně na prd. Nevadí. Takže to najdete i u Míši na Instagramu, já jí to pošlu i s návodem, jak to tam vložit. Jo, tak já mám pro nás Instagram, tak by tam něco hezkýho napište, tam mě označte, nebo jak se to dělá, nebo mi to lajkněte, nebo jak se to říká. No, třeba. Aha, dobře. Hele, tak teď to tam šoupni a když to vyndáš, tak to bude krásnou mít jakoby barvičku. Ne, vypadá to krásně, krásně to voní. Já to tady nechám píct. A my už se asi rozloučíme. Já ti, Agáto, přeju, aby to bylo velikonoční, krásný, aby to prostě bylo zdraví. Vám přeji krásný, požehnaný Velikonoce a užijte si, vlastně nedržte dietu na Velikonoce, určitě ne. Já ti moc krát děkuju a tu sekanou zkuste doma. Ahoj.